Vítejte, přátelé, náš dnešní příběh nás zavede do starověké Číny, do doby, kdy se zrodila první mocná dynastie. První dynastií v čínské historii byla dynastie Xia. Xia je však obklopena legendami a mýty a existuje diskuse o její historické pravdivosti. Tato dynastie je často považována za legendární, protože neexistuje mnoho konkrétních historických záznamů nebo archeologických důkazů o její existenci. Tím pádem o první historicky doloženou dynastii se jedná o dynastie Shang, která vládla přibližně od 16. století před naším letopočtem do 11. století před naším letopočtem. Dynastie Shang byla následována dynastií Zhou, což byla významná dynastie v čínské historii. Dynastie Shang byla první historicky doloženou dynastií v čínské historii a to období se nazývá Shangská doba, která trvala zhruba 500 let. To období je známé svým vývojem v oblasti umění, kultury a společenských institucí. Zde je několik klíčových faktů o dynastii Shang. Hlavním městem dynastie Shang bylo město Yin, známé jako Anyang, které se nachází na území dnešní provincie Henan. V Yinu byly objeveny významné archeologické nálezy spojené s touto dynastií, archeologové odhalili 11 velkých královských hrobek, základy paláců a obřadních míst, v nichž byly nalezeny zbraně a zbytky lidských i zvířecích obětí, včetně nápisů na kostech a orakulárních kostí. Tyto kosti byly používány pro věštění a komunikaci s duchy zemřelých předků. Na kostech byly vyryty znaky, které archeologové dešifrovali a které poskytují důležité informace o tehdejší společnosti, náboženských praktikách a kalendáři. Společnost a politika dynastie Shang byla společností, kde byly králové na vrcholu moci. Vládci Shangu byli považováni za prostředníky mezi lidmi a duchy zemřelých předků. Společnost byla organizována na základě rodového systému a většina obyvatelstva pracovala jako rolníci. Shangové se také věnovali válečnictví a byli v konfliktu s okolními kmeny. Umění a kultura dynastie Shang přispěla k rozvoji bronzového umění v Číně. Vytvářeli komplexní bronzové nádoby, rituální nástroje a zbraně, které byly zdobeny složitými reliéfy a ornamenty. Tyto bronzové artefakty byly používány při náboženských rituálech a ceremoniích. Konec dynastie Shang nastala v 11. století před naším letopočtem, když byla poražena vojsky dynastie Zhou. Dynastie Zhou poté nastoupila na trůn a začala dlouhodobou éru vlády v Číně. Dynastie Shang zanechala důležité stopy v čínské historii a kultuře a je považována za klíčovou fázi v rozvoji čínské civilizace. Její historie a artefakty byly důležitými zdroji poznání pro historiky a archeology studující čínskou minulost. Celkově lze říci, že dynastie Shang zanechala významné stopy v oblasti písma, umění, společenských institucí a náboženství, které ovlivnily další vývoj čínské civilizace. Její dědictví je důležitou součástí čínské historie a kultury. Jsme rádi, že jste se s námi vypravili na toto poznání a že jste si jej užili. Pokud nás chcete podpořit, tak budeme rádi, když nám dáte like a odběr a podělíte se o váš názor do komentářů. Děkujeme za zhlédnutí a přejeme pěkný den.